už se nám tam vkradl večerek trošičku, ale ne. No, vůbec nemá nic společného. To znamená, že opravdu brké ráno, opřed to na psychiatra, co říkáte, takhle ráno vstát. A my jsme ho sem dneska vzali a to ještě proto, aby nám poradil, jak se trénovat operační děť, řečeno hantýrkou ajtáků, jak se říká. Když to řekneme medicínsky, tak je to pracovní. Ano, pracovní paměť, to je krátkodobě na čísla telefonní třeba, nebo na to, pro co jsme přišli k kyně, nebo pro co máme jít do obchodního domu. Pane Dore, doporučujete třeba například seniorům, aby si trénovali tu paměť, nebo taky vlastně třeba například luštěním obyčejných křížovek? Je to dobré? Luštění křížovek, to je známý a oblíbený a doporučovaný postup, ale když se udělali kontrolované studie, to zjistilo, že luštění křížovek nepřináší k té paměti nic zásadního. A to lepší je pro seniora učit se cizí jazyk, opakovat starý, nebo učit se nový, učit se nové věci. Jo? Něco úplně nového. Úplně nového, anebo obnovit staré stereotypy. A nebo si zajít k vám, dostat CDčko s takovým programem. Zajít k nám a pro mělkou kognitivní poruchu, to znamená pro předstupeň nikoli v hrubé patologie, tak je možný tu pracovní paměť trénovat. Prosím, měkká kognitivní porucha, to je co? To je diagnóza, která je jakýmsi předstupněm sklerózy nebo syndromu demence. Čili není to nějaká hrubá, ale je už subjektivně nepříjemně prožívaná, jo, protože já vidím na sobě, že mám oslabení určitých vlastní, které jsem dřív měl, které jsem si vybavoval snadně, jo, a teď mě to destuha. Co když někdo zapomíná vňatku, narozeniny a takovéhle věci? To se dá taky natrénovat. To je spíš vztahový problém. Já jsem si to myslela. V souvislosti s tím například, dneska existují takové ty telefony, ani nemusí být úplně chytré, které vám zazvoní jednou za rok, jednou za den, všechno vám připomenou. A to teda využívám 100%. Píšu si do toho úplně všechno. Nejsem náhodou sám ti sobě, že si tu paměť v podstatě nechávám ležet a usínat a ona vlastně krní. Určitě jsem sám proti sobě, protože jestliže mám zautomatizovaný diář, který mě připomíná všechno, tak nepotřebuju vůbec se svou pamětí pracovat. No a jak to tedy namíchat? Pokud je nějaký manažer, ten se bez toho neobejde, ten má těch úkolů tolik, že prostě musí mu něco cinkat, ale zase na druhou stranu potřebuje si trošičku pocvičit paměť. Jak on to má tedy vyvážit, aby to bylo tak akorát? To je obsah poslední studií právě toho tréninkového programu, který prokazuje, že ten program je určen i pro zvýšení výkonnosti normálních úvozovkách lidí. Jednak talentovaných lidí, jednak manažerů nebo vedoucích pracovníků, kteří mají právě problémy tady s tím udržením těch informací. Jo, tak to je obsah těch posledních studií, které prokázaly, že ten trénink nefunguje jenom u dětí s genetickým syndromem nebo u mozkových traumat nebo po příhodě mozkové, ale i u nadaných jedinců nebo u lidí, kteří prostě potřebují zvýšit kapacitu té pracovní. Dobře, pane doktore, prosím vás, tady tohleto, teď jste tady máme krátery. Ano, můžeme udělat go. A co to dělá? Udělá to, že se nám objeví příšery, křížené příšery se nám objeví postupně a já na ně musím číhat. Jo? Já na ně musím číhat, nesmím zmačknout ani dřív, ani později. Já se musím připravit takhle. První, bác ho. Druhá, bác ho. Třetí, bác ho. No a když vám to předtím ukáže, kudy vyleze, tak... No však samozřejmě. Oni pak vylezou 4, pak vyleze 5, pak vyleze 6, jo. A už to je obtížné. A teď, když třeba do toho mluvíme, a nesmí to být ani později, jo, protože to trénuje zároveň impulzitu, jo, a nepozornost. Výborně. Já jsem ji netrefil. Ale to je jenom, že jsem si špatně nastavil myš. O tom to je právě, že musím být včas připraven na správném místě a nezmáčknout. A tak já to zkusím ještě jednou. Znovu. Tak 3 obláky. 1, 2, 3. Tak. A čekat. Výborně. Úžasný. A kde byl? Tady. Skvělý. Zase jsem ji netrefil. No není o netrefení. To je v tom, že jsem nebyl včas na správném místě a byl jsem rychlý, příliš impulzivní, anebo příliš pomalý. Tak to je v životě. Tak to je v životě, člověče, Petře. No, ale teďka je to bez následku, tak já myslím, že v tom životě se ti daří. No, tak se mi vede po tom testu. Vy se podívejte, co vám nabízí Česká televize. Já myslím, že testovat vás rozhodně nebude maximálně. Tak jako, co si k tomu dáte dobrého třeba u té televize?